To budete mít označený a polohu by vám dával, měl dát ještě náš operační. A ještě mi jenom řekni čas příletu plus minus. Za mě, jestli to je takhle jako překotný, pojďme tam poslat a priori blesky civilu a naše civilní auto. Civilní, určitě. Jo. Takže blesk 6. Na místě tady zůstanou dva, od nás, dva zde. Sedíte se do ní. Ale proč? Dobře, ale proč? Tak, protože jste ze strany policie zadrženy, jo? Aha. A vy můžete tohle dělat? Tak, dejte si nohy dovnitř.